Obecní ples v Rohově nepotvrdil trend ubývajících návštěvníků. Naopak těšil se úplnému vyprodání. Dnes tady pořádáme již čtvrtý obecní ples, který pořádá občanské sdružení Roháček ve spolupráci s obecním úřadem. Na přivítanou jsme dávali všem v tomhle chladném počasí welcome drink, aby se trošičku zahřáli a dámy dostali krásnou růži. Úvodní slovo patřilo seznámení s programem a instrukcím k tombole. Poté se jí ze sálu ozývaly jen tóny vybraných písní. Pozvali jsme si na dnešní večer hudební soubor Recept z Opavy a doufáme, že se tady ta hudba bude líbit všem. Že na plesech nejsou kapely jen k poslechu, ale hlavně k tanci, se brzy potvrdilo s plným parketem. Tento ples je opravdu plný, jsme za to velice rádi, protože o vstupenky byl opravdu velký zájem a doufám, že takhle to bude i v následujících letech. Kdo zhlédl tombolu, neměl pak jinou možnost, než zakoupit nějaký ten lístek, protože ceny byly letos opravdu lákavé. Chtěli bychom poděkovat všem sponzorům, především obecnímu úřadu Rohov a všem dalším kamarádům, kteří nám přispěli do tomboly a tím pádem ten ples může být o to krásnější a lidi si můžou odnášet krásné zážitky a krásné dárky. Z Rohova Markéta Jiníková.